postavit ke klukům. Běžte ke klukům, jo? Vrťte se ke klukům. Prostor. Michale, tím letím. Da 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 da. Ja da da. Oči, ruky na stupni, Bětko, ruky na stupni. Ja da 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 da. Ja da da. Ja da da da. Da da. A už. Bětko, pojď si pro to. Barboro, neválej se, zítra v tom jdeš do průvodu. Barboro, přestaň dělat blbosti, stejně teďka. Nemá význam, aby se stočila. No. No, to tu hrbatou. Okay.